Tak už jsme zase zpátky, už je připravený Jirka Vomáčka, jak realizovat větší technologické změny. Tak a já vám připomenu, na Twitteru prosím s hashtagem posobota můžete vyhrát ceny, můžete vyhrát od JetBrains licenci, můžete vyhrát od sledování TV, subscription a taky můžete vyhrát Trezor One. A otázky prosím pište v průběhu přednášky na sli.do, napište tam hashtag posobota, ono vás to hodí na stránku, kam můžete napsat vaše otázky. Zároveň jsem tyhle instrukce dal i do chatu na streamu. A to je z mé strany všechno a Jirko, já ti předávám slovo. Děkuji za slovo, hezký podvečer všem přeju. Na dnešní přednášce bych vám rád řekl pár našich zkušeností z realizace velkých technologických změn v naší organizaci, v naší firmě. Proč vlastně něco takového potřebujeme? Kde je vlastně problém? Proč je potřeba tohleto nějakým způsobem řešit? V naší organizaci vyvíjíme naše produkty agilním způsobem. Máme plnohodnotný agilní produkt development, což je super v tom, že vlastně máme dedikované produktové týmy, které se zabývají každý svým produktem nebo částí produktu, což je bezva, protože ten tým má vlastně 100% fokus na ten produkt, může mu dobře rozumět, rozumí dobře biznesu, rozumí dobře potřebám, které v tom produktu jsou a dovede ho tím pádem dobře vyvíjet. Jenomže má to taky stínnou stránku a tou stínnou stránkou je, že vlastně tím, že se každý z těch týmů zabývá něčím jiným, svým vlastním produktem, tak jsou ty týmy od sebe poněkud odtržené. Takže je o to obtížnější nějakým způsobem přimět ty týmy k tomu, aby táhli za jeden pro vás, když je potřeba udělat nějakou větší technologickou změnu. Protože my vlastně potřebujeme v té organizaci nějakým způsobem udržet na úzdě něco, čemu říkáme technologická platforma. Potřebujeme mít nějakým způsobem limitované množství technologií, které používáme, ale zároveň potřebujeme ty technologie nějakým způsobem inovovat a to pokud možno nějak rozumně koordinovaně, aby nám každá inovace netrvala věčnost. Takže potřebujeme nějakým způsobem zařídit, aby, když je to potřeba, naše týmy, které se jinak biznisově zabývají každý něčím jiným, dovedly táhnout i za jeden provaz. Co to je ta technologická platforma? Ta technologická platforma, to je termín, který jsme si vymysleli a pod kterým chápeme vlastně souhrn všech technologií, všech služeb, všech možných procesů, které v našem celém technologii oddělení používáme a které jsme si v uvozovkách sami pro sebe schválili, že je používat chceme. Proč ji chceme definovat, tu technologickou platformu? Je to jednoduché. My máme spíše strategii, že chceme používat méně technologií a méně věcí, ale to, co používáme, tak chceme umět používat dobře. To znamená, pokud chceme být odborníky v technologiích, které k nám k něčemu jsou, které podporují náš biznis, tak těch technologií nemůžeme mít příliš mnoho, protože když jde člověk moc do šířky, tak nemá potom šanci jít do hloubky. Takže ta technologická platforma je prostě jakýsi, klidně si to představte jako katalog nebo seznam technologií, procesů, služeb, vlastně čehokoliv, kusu softwaru nebo velkých knihoven, frameworků, takový, který pokrývá plně naše potřeby, takže pokrývá to vlastně všechno, co vývojáři potřebují k tomu, aby dokázali vyvíjet ten produkt. Definuje, proč zrovna tuhletu technologii používáme. Každá ta věc, která v té platformě je, tak musí mít nějaký svůj dobrý důvod. A mimo jiné taky definuje vlastnictví. To znamená, každá položka v té technologické platformě má nějakého vlastníka, nějakého člověka nebo skupinu lidí, kteří o ní pečují a kteří vlastně garantují nějakou odbornost a nějakou úroveň znalostí té dané věci. Takže můžete si to představit tak, že třeba jednou z položek v technologické platformě je třeba PHP, jakožto programovací jazyk, který jeden z programovacích jazyků, který používáme. A v té platformě je řečeno, že chceme používat verzi minimálně takovou, maximálně ale takovou a vlastníkem je Franta Novák, který prostě se stará a hlídá to, aby zkrátka se nám třeba nestalo, že najednou někde používáme příliš starou verzi. Podobně tou položkou technologické platformy je třeba Symfony Framework a zase to má svého vlastníka. V té technologické platformě jsou ale i třeba nějaké externí služby, které používáme. Takže když používáme pro monitorování JavaScriptových aplikací Sentry, tak Sentry jako služba cloudová je zase v technologické platformě a má svého vlastníka.
A je tam taky řečeno, že pokud někdo chce logovat v JavaScriptové aplikaci něco, tak tomu má používat Sentry a nic jiného. Samozřejmě, že tu technologickou platformu je potřeba inovovat, je potřeba ji měnit, abychom nezastarávali. Prostě potřebujeme být pořád rozumně up to date a nemůžeme si dovolit prostě fungovat na 3 roky starém nesupportovaném PHP například. No a ty inovace té technologické platformy, to jsou vlastně ty technologické změny, o kterých je tahle ta přednáška. A je zřejmé, že když 8 týmů z 15 používá PHP, tak pokud se rozhodneme zrušit nějakou třeba nejstarší podporovanou verzi PHP z naší platformy, tak se to může týkat třeba 3-4 týmů a je dobré, aby to ty týmy udělali nějak koordinovaně, protože nechceme, aby to trvalo třeba 2 roky, ta akce. Čili ty technologické změny nějakým způsobem chceme řídit, chceme mít pod kontrolou. Chceme prostě vědět, co se nám děje a co kde měníme. Protože těch technologií je hodně a těch nápadů na změny v technologické platformě je taky hodně, tak samozřejmě nejde stihnout najednou nikdy všechno. Proto je dobré mít něco jako technologický backlog, což je nic jiného než prioritizovaný seznam technologických témat, těch změn vlastně, které chceme v té technologické platformě udělat. Ten technologický backlog je opravdu backlog v pravém slova smyslu. Má všechny atributy backlogu, tak jak znáte třeba ve skramových týmech. Produktový backlog, to znamená, snažíme se, aby ty položky všechny byly jasně definované, aby byly co možná nejmenší, aby se s nimi dobře manipulovalo, aby tam nebyla položka, která trvá třeba 2-3 roky. Každé to téma má nějakého svého vlastníka, garanta, a každé to téma má jasnou definition of done. Je tam u každého tématu řečeno, co přesně znamená, že je ta věc dokončená. Jak poznáme, že ta inovace je dokončená? To, že chceme upgradeovat PHP příklad na verzi 8, co to znamená? Znamená to, že žádná služba neběží na 7, nebo to znamená, že kterákoliv služba, která chce používat 8, tak používá a 7 chceme opustit v horizontu roku, a nebo je to něco jiného? To je ta definition of done. No a nad tím technologickým backlogem provádíme, nebo máme nastavené nějaké jednoduché procesy. A zase tyhle ty procesy jsou inspirované Scrumem a jsou v principu dva. Jedním z nich je backlog refinement nebo technology backlog refinement, což je proces, během kterého vlastně probíhají změny priorit v tom technologickém backlogu, probíhá tam přibývání, odebírání položek z toho technologického backlogu. Ten technology backlog refinement nám stačí dělat poměrně málo často. My ho zpravidla děláme tak jednou za 6 týdnů. Někdy, když je potřeba, tak to děláme po měsíci, když není potřeba, tak po 2 měsících, ale má to nějakou víceméně pravidelnost. A tohoto procesu se účastní hlavně vedoucí jednotlivých departmentů v našem technology, já jako vedoucí vývoje, je tam vedoucí operations, je tam vedoucí R&D, architecture a další, plus jednotliví business architekti, kteří zastřešují jednotlivé naše produkty a businessy, kteří vlastně znají velmi dobře potřeby v těch produktových týmech. K tomu se za chviličku dostaneme. No a druhý proces, který nad technologickým backlogem probíhá, je planning, který už je častější, který děláme jednou za 2 týdny, což odpovídá nejběžnější délce sprintu našich produktových týmů, ale není to povinnost. Máme týmy, které fungují v týdenních sprintech, máme týmy, které fungují v kanbanu. Nicméně ten technologický planning probíhá jednou za 2 týdny a probíhá tak, že se na něm sejdou všichni technologičtí zástupci všech produktových týmů a podle priorit v tom technologickém backlogu naplánují následujících 14 dní a domluví se, jak který tým přispěje k té konkrétní technologické změně. Jak ale vznikají ty nápady? Jak vznikají ty položky v tom technologickém backlogu? Jak se tam vlastně dostanou? Ty se tam dostanou z principu ze 2 míst, nebo z 2 typů míst. Prvním tím typem je technologická strategie. První zdroj je vlastně nějaká dlouhodobá vize, kam chceme v celém technologii kráčet. Tu technologickou strategii vlastně určují hlavy jednotlivých zase departmentů v technologii podle toho, jaký máme dlouhodobé potřeby.
A v té technologické strategii třeba v minulosti byly položky jako chceme mít všechny naše služby high available. To znamená, nechceme mít v naší infrastruktuře a v našich produktech nikde žádný spov, který by znamenal, že když nám vypadne nějaký kousek infrastruktury, tak se ten výpadek negativně projeví u zákazníků nebo u uživatelů. Tahle ta věc byla v minulosti strategické téma asi na 2 nebo na 3 roky a téhleté strategii jsme podřizovali mnoho položek v tom technologickém backlogu. Takže jsme si tam řekli, že musíme zavést klastrované databáze, že se musíme zbavit nějakých technologií, které třeba nepodporují klastrování, že nám nestačí jedno datacentrum, ale že musíme mít 2 a tak dále. A vlastně z této strategie vypadlo několik témat, které jsme postupně prioritizovali a realizovali. Jenomže ne všechny potřeby vycházejí jenom z té technologické strategie. Oni totiž, ty produktové týmy, které vyrábějí ty naše produkty, tak mají taky nějaké potřeby. Protože biznis něco potřebuje a k tomu, aby ten tým dovedl dobře implementovat produkt, dobře implementovat aplikaci nebo do ní změnu, tak taky potřebuje občas zavést nějakou novou technologii nebo se potřebuje zbavit nějaké nové technologie. Příklad, když se před časem začal dostávat postupně více a víc na výsluní JavaScript a velké JavaScriptové frameworky, jako například React, tak přišel v určitý okamžik moment, kdy jsme si řekli, ale my ten React tady už potřebujeme mít jako oficiálně podporovanou technologii. Ale v tu chvíli jsme si řekli, no jo, ale my vlastně ten React v té platformě nemáme vlastníka, nemáme dostatečné know-how. A co tedy musíme udělat k tomu, aby jsme si zavedli React.js do naší technologické platformy? A ejhle, vznikla z toho položka v technologickém backlogu, která znamenala, že chceme udělat nějaký pilot, nějaký proof of concept, chceme zjistit, jak se ten React vlastně bude chovat, chceme vymyslet, jak ho budeme třeba ty aplikace monitorovat a tak dále. A poté, co jsme tohle to udělali a vyhodnotili, tak jsme si řekli ano, a od teďka je React.js oficiální součást našeho stacku a kdo chce, může ho používat. A protože třeba zkušenosti ještě nejsou tak bohaté jako s jinými technologiemi, tak vlastníkem Reactu je tady Lenz Franta a můžete se obracet na Frantu, když budete potřebovat poradit nebo pomoct. Ale vlastně tato potřeba na zavedení toho Reactu nevznikla z té technologické strategie. Ta vznikla opravdu z těch týmů, protože týmy přišly s tím, no jo, ale my potřebujeme dělat v našich produktech administrační rozhraní pro zákazníky a ono se to v tom Reactu píše líp, takže bychom ho prostě potřebovali. Jo, čili tahle ta technologická změna byla business driven. Vzešla z biznisu, z biznisových potřeb a ten tým vlastně přišel do toho backlogu s tohletou změnou. Čili ze strategie a z potřeb týmu vlastně vznikají nějaké nápady na změny v té technologické platformě. Jiným typem změny než zavedení technologie může být třeba zabití nějaké technologie, protože nechceme, aby jsme těch technologií měli příliš mnoho. Některé věci se s postupem času ukazují jako zastaralé, že už třeba nejsou dobře podporované, nebo zkrátka trendem se stalo něco jiného, tak v určitý okamžik občas přijde, hele, chceme se zbavit tohodle, protože už to jako není dobrý. A musíme to nahradit něčím jiným, nebo se toho třeba zbavíme plně, protože zjistíme, že třeba už tu věc nepotřebujeme. Takže i zbavení se nějaké technologie může být tématem do technologického. Co se s těmi nápady děje dál? Ty nápady vlastně průběžně takhle sbíráme. Přicházejí s těmi nápady různí lidé. Abychom se o těch nápadech toho dozvěděli víc, abychom si je co nejvíc vydiskutovali, vysvětlili, tak máme ještě jeden orgán nebo schůzku nebo prostě setkání všech možných lidí z celého technologie, které říkáme Architecture Board. Tam vlastně přicházejí všichni autoři těch jednotlivých nápadů do toho technologického backlogu a všem ostatním, celému zbytku technologie vlastně na tom boardu vysvětlí, v čem ta změna spočívá, čemu nám může být dobrá, se sbírá tam k tomu nějaký postřehy, proběhne tam nad tím nějaká diskuze a pak, když se ukáže, že je to opravdu dobrý nápad, řekneme si, to je zajímavý, jdeme do toho, tak se ta věc dostane na dno toho technologického backlogu. A nad tím technologickým backlogem, jak jsem na začátku říkal, jednou za čas probíhá ten technology backlog refinement, což je schůzka jednou za přibližně 6 týdnů, kde se zase sejdou architekti a všichni hedi z celé organizace. A na této schůzce se prostě pohádáme vzájemně o těch prioritách, řekneme si, co je zajímavé, co je méně zajímavé, co je důležité, co má jaký přínos, co nemá přínos.
No a nějakým způsobem ten technologický backlog prostě zpřehážeme. Bereme tam samozřejmě vždycky v úvahu i progres těch rozpracovaných věcí, to znamená, že se nestává, že bychom jednou za 6 týdnů úplně všechno zpřeházeli. Věci, které jsou hotové, tak bychom zastavili a předběhli je něčím jiným. Když taky se to občas stane, když jsou k tomu dobré důvody, ale většinou se snažíme spíše ty priority udržet tak, aby jsme měli relativně málo rozpracovaných věcí, snažili se je dokončovat a když se nějaká věc podaří dokončit, tak zase tam sprioritizovat nějakou novou, která se prostě v tu chvíli jeví jako nejnadějnější a nejpřínosnější. Ale ten technology backlog refinement je někdy poměrně bolestivý proces, protože nápadů zkrátka je vždycky víc, než kolik se jich dá stihnout. To je realita. Samozřejmě, že ten technologický backlog musí ještě nějakým způsobem korespondovat s nějakou dlouhodobou technologickou strategií, kterou máme. Jo, to znamená, pakliže my máme nějakou dlouhodobou strategii, že chceme třeba stavět na open source, tak dosti pravděpodobně, když někdo přijde jako s nápadem, že bude chtít nasadit ve svém produktu Oracle, tak pravděpodobně řekneme, že prostě tohleto prioritu nedostane, protože je to příliš nákladné a přínos není valný. Jo, takže vždycky ještě ty priority musí zase respektovat tu strategii, kterou máme, kterou jsme si. Takže výsledkem refinementu je aktuální technologický backlog s nějakými definovanými prioritami. No a nad backlogem potom se konají pravidelně ty 14-denní planningy, kde se vždycky v pondělí v 10 hodin sejdeme vlastně zástupci úplně všech týmů. Jsou tam teda přítomní i delivery manageri, což jsou vlastně takový naši scrum mástři, kteří potom pomáhají třeba uhlídat nějaké dependence mezi týmama, pomáhají vlastně zorganizovat třeba, když je potřeba spolupráce více týmů. Každopádně lead inženýři, headi a delivery manageri se vlastně domluví, jakou část toho technologického backlogu nebo jakou část těch jednotlivých témat, které jsou nejprioritnější v tom technologickém backlogu, v těch jednotlivých týmech za následujících 14 dní uděláme. No, takže když tam budeme mít třeba, že budeme upgradeovat PHP ze, nebo že budeme opouštět PHP 7.2, teď si vymyslím příklad, budeme mít aspoň 7.3, tak tady prostě jeden člověk z týmu Jobs řekne, tak my teď převedeme tyhle ty tři servisy a někdo z týmu se řekne, my teď převedeme tuhle tu jednu servisu v následujících 14 dnech. Samozřejmě, že k tomu pravděpodobně budou něco potřebovat, možná budou potřebovat nějakou součinnost třeba systémových administrátorů, protože možná, že ta změna bude potřebovat nějakou změnu v infrastruktuře, možná něco někde přeinstalovat, když se bude třeba zavádět někde nějaký cluster, tak budou k tomu asi potřebovat nějaké systémové zdroje. Takže té koordinační schůzky tohoto planningu se účastní ti systémáci a ti můžou říct, ano, uděláme, máme na to čas, máme na to prostředky, anebo ne, teď máme priority jiný, musíme to odložit na jindy. Jo, každopádně ten planning vlastně slouží ke skoordinování všech týmů na následující 14 na následující iterace. No a lead inženýři ten výsledek toho technologického planningu potom přinesou na své týmové planningy, takže tady máme příklad dvou týmů, jeden a druhý. No a promítnou tam vlastně ten svůj příspěvek k tomu technologického backlogu do toho týmového planningu. A vlastně přinese do toho týmu tak, a tady jsme se domluvili na společném planningu, že teď budeme převádět tyhle ty tři servisy na novou verzi PHP a zohlední to vlastně v prioritizaci nebo v plánování svého vlastního sprintu v tom produktovém týmu. A to samé udělá ten druhý lead inženýr v druhém týmu, systémáci, že ho fungují taky ve Scrumu, taky těch si to zase naplánují. No a za 14 dní se sejdeme znovu, řekneme si, co se povedlo, co se nepovedlo a planning jede na novo zase nad těma aktuálníma prioritami. Pokud se ty priority v tom technologickém backlogu mezi tím lehce změnily, tak to nevadí. Protože probíhá to jedno za 14 dní, pokud mezi tím proběhl refinement, tak se zkrátka na příštím planningu ty nové priority zohlední. Tohleto dvoustupňové plánování je velmi silně inspirované frameworkem LESS, což je Large Scale Scrum. Možná, že někteří znáte. Je to poměrně zajímavý framework, jak naškálovat Scrum na celou organizaci. My vlastně v té oblasti technologických věcí používáme přesně tenhle ten mechanismus, kdy ten Technology Sprint Planning odpovídá lesovskému Sprint Planningu 1, je to označený tím termínem, no a Sprint Planning 2 jsou potom ty jednotlivé planningy těch produktových. Samozřejmě, že jsou tady týmy, které nefungují ve Scrumu, jsou týmy, které jedou podle Kanbanu, takže ty samozřejmě potom žádný svůj Sprint Planning nemají,
ale i tak ten lead engineer vlastně upraví priority v tom produktovém backlogu tak, aby korespondovaly s těmi dohodnutými prioritami tady. Samozřejmě, že tady v tom produktovém backlogu může dojít nějaké kolizi s produktovými požadavky. Samozřejmě, že my nemůžeme dělat jenom technologické inovace. Ten produktový tým, na začátku jsem říkal, má primární fokus na ty produktové změny, na to, co potřebuje biznis. Takže ten lead engineer vlastně disponuje jenom malou částí kapacit toho týmu, ale u nás vlastně to funguje tak, že lead engineer je ve velmi úzké komunikaci a spolupráci s produkťákem, takže ten lead engineer už vlastně na ten technologický planning zpravidla jde s tím, že ví, jaké biznisové cíle ten jeho produktový tým má, ví, co ten produkťák bude potřebovat v následujícím sprintu asi dělat, takže se nestane, že by na tom technologickém planningu slíbil něco, co pak nepůjde realizovat. Na druhou stranu ten lead engineer potom zajistí to, že tomu produkťákovi vysvětlí, proč do těch priorit, proč do toho týmového planningu, do těch týmových priorit, cpe zrovna tyhle ty technologické věci. Jo, čili je tam jako neustála vlastně vzájemná koordinace mezi technologií a produktem. Na co si dát pozor v tomhletom procesu? Už jsem vlastně to nastínil, že většina kapacit toho týmu se vždycky soustředí na biznisové požadavky, protože prostě jsme komerční firma a jsme tam od toho, abychom uspokojovali biznisové a produktové požadavky. Nicméně je potřeba si vyjednat čas i na ty technologické změny. To je první důležitý bod. Je potřeba mít s biznisem shodu, ať už jsou to produkťáci nebo různí stakeholdři, business ownři, a říct si dopředu, jak velkou část našeho času budeme věnovat těm technologickým inovacím a jak velkou část budeme věnovat těm biznisovým požadavkům, které vycházejí z biznisu. My máme ve firmě domluvený takový default, že 80% času je biznis a 20% času je technologie. Není to do kamene vytesané, dá se to vyjednat vždycky jinak. Takže když jsme třeba před 2 lety zjistili, že potřebujeme nutně upgradeovat Javu, protože prostě osmičková Java už není v kurzu, protože už nebude podporovaná a potřebujeme přejít na jedenáctku, tak vlastně lead inženýři těch týmů, které vyvíjejí v Javě, zjistili, že zkrátka v těch 20% to nejde v nějakém rozumném čase stihnout. Takže tam potom došlo k jednání s business ownerem toho produktu, který je napsaný v Javě. Vysvětlili jsme mu, co to vlastně znamená, proč vlastně potřebujeme tu Javu upgradeovat, proč je to tak rozsáhlý úkol. Samozřejmě, že ty důvody tam bylo potřeba vysvětlit nějakou netechnickou řečí, ne proto prostě, že je to upgrade kvůli nějakým featurám novým Javě, ale že to je kvůli tomu, že zkrátka support staré Javy končí, tím pádem se nám tam začne zvyšovat riziko třeba nějakých bezpečnostních chyb, když budou nějaké performance problémy, tak se zase nedovoláme supportu. Pokud bychom navíc chtěli support, tak už to třeba spadne do nějakého placeného plánu. No a vlastně tohle to už jsou argumenty, které na ten biznis mají přímý dopad. Takže najednou už nejsme v diskuzi o tom, jako jestli chceme tu verzi nebo tu verzi, ale jsme v diskuzi o tom, jestli chceme nebo nechceme mít třeba bezpečnou a supportovanou nebo aplikaci běžící na supportované platformě. Jo, čili je důležitý tomu produktu vždycky při vyjednávání o tom čase na technologické změny vysvětlovat tu hodnotu, proč vlastně ty technologické změny potřebujeme dělat. Co to přinese tomu biznisu? Tak jako to bylo u toho Reactu, kdy bylo jasný, že ten React bude bolestivý přechod, že se to budou muset lidi naučit, že to bude složité se to naučit a začít to dělat dobře, že to bude stát spoustu času, takže peněz. Ale na druhou stranu tím přínosem bude to, že zkrátka budeme schopni psát uživatelsky mnohem příjemnější aplikace než dosud. A to už je něco, co se dá tomu biznisu vysvětlit a co se dá, nad čím se dá debatovat, čím se dá argumentovat. Technologické priority je vždycky potřeba s těmi biznisovými koordinovat. To určitě není cesta se nějakým způsobem zaštiťovat nějakými domluvenými 20%. Vždycky je lepší si to vyjednat a vysvětlit a vzájemně se s biznisem pochopit. Je to cesta, která nám nese ovoce a která funguje. Je potřeba zároveň vždycky dobře definovat definition of done. Je potřeba si velmi pečlivě ujasnit, jak poznáme, že to technologické téma je hotové. Je tam jasná kritéria. No a poslední úskalí, se kterým se občas setkáváme, je nějaká šedá zóna. Jak velká změna
nebo jak velká ta změna musí být, aby musela projít tímhletím procesem a kde to můžeme ponechat v režii týmu. No, třeba změna verze Java z 8 na 11 je nepochybně veliká změna. Ale když budeme zvedat podporovanou verzi nebo používanou verzi Bootstrapu, já nevím, z 3 na 4, je to věc, která musí procházet tímhletím procesem, anebo je to věc, kterou si může zvládnout každý tým prostě v rámci svého běžného času na běžný refactoring. Jo, čili tohle to už třeba spadá trochu do té šedé zóny, ale k tomu zase slouží ten architecture board, abychom si tam řekli, jestli je to věc natolik zásadní a s tak širokým dopadem, že je potřeba to koordinovat přes ten technologický backlog, přes ty technologické změny, anebo je to prostě věc, kterou si řekneme, ano, chcem to, ale zvládne si to každý vlastně sám ve své režii. Takže zase tady platí asi pravidlo komunikovat raději víc, diskutovat o těch změnách víc a říct si, OK, tohle to si prostě zvládneme sami, než o tom nikomu neříct a potom se divit. Dalším úskalím je velikost těch změn. Spousta těch technologických změn se ukazuje, že jsou hodně veliké, že by trvaly rok, rok a půl, dva. Byl to příklad té Javy. Co se s tím dá dělat? Dají se použít podobné techniky, jako když se potřebuje zvládnout nějaká velká produktová změna, a když potřebujete storky nějakým způsobem zmenšit nebo rozkrájet na menší storky. Akorát prostě ve větší škále, ve větším měřítku. Vždycky je dobré hledat minimum. Minimum nějaké MVPčko, nějaký minimum viable product. Prostě minimální změnu, která dává smysl a přinese tu maximální hodnotu. Znamená, nesnažit se určitě o dokonalost. Jo, není cílem mít všechno třeba 100% zabezpečené. Možná, že nám stačí zabezpečit jenom nějaký největší, nejkritičtější místa. Jo, pokud se budeme bavit třeba, já nevím, o nějakých způsobech autentizace APIček například. Nebo pokud se třeba rozhodneme opustit, v minulosti jsme se rozhodovali opouštět pětkový PHP a přecházet na sedmičku, že už to jako nějaká doba od té doby uplynulo, ale bylo to jako dilema. Máme tady v pětce napsaných spoustu systémů, které jsou jako legacy, jsou to nějaké třeba pomocné interní administrační rozhraní, které se používají jednou za čas. Musíme je přepisovat do sedmičky, anebo stačí, když je zavřeme do nějakého sarkofágu, odizolujeme je od ostatních služeb a necháme je dožít na té pětce. Rozhodli jsme se, že bude prostě výhodnější a mnohem pragmatičtější zkrátka nechat je dožít v tom sarkofágu a zaměřit svoje úsilí jenom na upgrade těch business critical věcí. Čili dokonalost není cíl. Cílem je doručit co největší hodnotu za co nejmenší náklady. No a další technika, která se nám osvědčila, je dělit to na fáze. To znamená, když chceme třeba zavést nějakou novou technologii, tak si to nejdřív vyzkoušet na nějaké jedné malé službě, udělat pilot, udělat proof of concept, ten si vyhodnotit. V další fázi třeba připravit prostředí pro ty ostatní. Když se bude chtít někdo další přidat k nové technologii, tak mu nabídnout mentoring, provést tím procesem. V další fázi třeba už aplikovat novou technologii plošně. A až v poslední fázi si třeba říct, jestli to, co zbylo, necháme dožít, anebo jestli to zařízneme, protože to nepotřebujeme, anebo jestli to prostě vyčistíme a investujeme do toho ten zbytek času. Jo, vlastně v každé té fázi se dá vždycky říct, v každé té iteraci, jestli má smysl nebo nemá smysl pokračovat a s jakou prioritou vůči jiným věcem, které mezi tím do toho technologického backlogu přišly. Každopádně závěrem. Vyzkoušeli jsme si, že bez nějaké takové jako lehké procesní podpory se velké množství týmů domluví velice těžko. Když jsme měli v organizaci těch týmů 4-5, tak jsme vlastně tenhle ten proces nepotřebovali. Když jich máme 15 plus jako nějaké další podpůrné týmy, tak už bez toho to nejde. Prostě potřebujeme se koordinovat. Určitě je dobré mít definovaný ten technologický stack. Nemusí to být příliš formální, nemusí to být příliš oficiální, ale abychom měli změny udržitelné a realizovatelné, tak je dobrý to mít definovaný. Je potřeba mít jasnou strategii, je potřeba mít jasné priority, je potřeba u každé změny, kterou děláme, rozumět přínosu. Nedělat změny jenom proto, že to vypadá hezky, ale dělat změny proto, protože mají něco přinést. Každá ta změna by měla mít vlastníka, někoho, kdo za ní kope, změny by měly být co nejmenší a je potřeba si hlídat,
zodpovědnost za realizaci změn. To znamená opravdu získat lidi pro to, aby když řeknou, tu změnu uděláme, tak aby ji potom opravdu. To je ode mě všechno. Pokud jsou nějaké dotazy, tak jsem s nimi. Já děkuji za skvělou přednášku. Pro mě výlet do úplně jiného prostředí, protože nás je tady jenom pár, takže to, co jsme nikdy neřešili, a doufám, že to někdy řešit budeme muset. Chemix posílá otázku. Jak řešíte osahávání si nových technologií? Třeba nějaký menší projekt, na kterém místo Reactu použijete Vue nebo Svelte, abyste neusli na veřínech, abyste vyzkoušeli prostě novou věc. Zpravidla se to děje uvnitř týmu, vlastně prostě jsou vždycky v každém týmu jako nějací nadšenci, nějací lidi, kteří rádi zkouší nové věci. Takže pokud je to v tom týmu domluveno, jakože každý tým si vždycky jako nějakým způsobem jako je schopný tyhle ty inovační mini projektíky, tyhle ty inovační pokusy naplánovat a skoordinovat, tak je to vlastně v režii těch týmů. My na to lidem dáváme prostor, není jako nikde nařízeno, že prostě nesmí dělat pokusy. A v okamžiku, ale kdy vlastně ten pokus už přeroste v něco, co vypadá nadějně pro všechny ostatní, tak se vlastně startuje ten proces, ten, o kterém jsem mluvil. Jo, takže když prostě nějaký frontendák z nějakého týmu přijde, hele, vyzkoušel jsem Vue, přijde mi to super, tak přijde na architecture board a představí, vyzkoušel jsem si to tady, můžu vám tady ukázat, v čem je to dobrý, přišlo by mi dobrý, kdybyste to používali i vy ostatní, klidně si to vezmu na triko jako vlastník a pomůžu vám s tím, naučím vás to. A když si tam řekneme a najdeme tu shodu v tom, že má smysl vedle Reactu, který je takový jako těžkotonážní, mít třeba ještě Vue, tak si řekneme, OK, mějme ho tady. A pak si jenom řekneme, jestli je to věc, kterou stačí si říct. Ano, dáváme do platformy a nepotřebujeme vlastně nikde nic změnit, kdo chce začít používat, to začne používat. A nebo si tam můžeme říct, ale bacha, my tady používáme funkce produktu nějakou jinou knihovnu, která už je zastaralá a je potenciál, aby Vue tuhle knihovnu nahradilo, tak pojďme si teda říct, jestli se teda nezbavíme té druhé. Jo, a pokud si řekneme, že ano, tak už je to věc, která zase spadne do toho backlogu a řekneme si jasně, pojďme se toho zbavit s takovou prioritou, protože zase nemá smysl tříštit síly na dvě knihovny, když můžeme mít jednu, která zastane to stejný. Takže v podstatě to jako nadšenec v podstatě vytvoří ticket v podstatě, který jako potom probublá tou strukturou. V podstatě ano. V podstatě ano. A my teda máme kliku v tom, že těch nadšenců máme docela dost, takže těch nápadů a těch podnětů vzniká hodně. Zkoušeli jste, že vím, že v některých firmách mají třeba, že mají jeden den prostě, když si zkouší jako úplně cokoliv bez plánu. Tuším, že to má nějaký Google nebo něco takového. Zkoušeli jste něco taky takovýhodle, právě pro tady ještě tyhle jakoby nové věci, případně pro takový ty hromadu drobných věcí, které jako stojí hodně času naplánovat. Funguje vám něco takového, nebo to nepoužíváte? Nemáme to plošně, není to jako tak, že by prostě, já nevím, každý druhý pátek celá firma jako nedělala na backlogu, ale zkoušela si tyhle ty věci. Je to plánováno na úrovni jednotlivých týmů a jak se tým domluví a jak se na tom hlavně domluví i se svým produkťákem, že jo, který nějakým způsobem taky tou kapacitou disponuje, je to vlastně ten, kdo drží tu kasu, tak je věcí týmu, jak se na tom domluví. Takže máme tady týmy, které jako dělají pokusy ad hoc, prostě přijdou s nápadem, tak si ho klidně naplánují třeba do sprintu, jako regulérní storku, dělají na tom. Máme tady teď jeden tým, který si řekl, že mu možná bude vyhovovat jeden pátek v měsíci věnovat právě takovému hraní a experimentování, takže je to různý. Ještě mi napadlo, vyhodnocujete nějak vlastně potom časovou náročnost a vlastně jakoby náklady na ten proces celý? Protože ono to určitě nese nějaké i náklady, samozřejmě určitě to přináší obrovskou hodnotu, protože jak jsi říkal, tak vlastně kdybyste se nedokázali domluvit. Ale jakoby řešíte nějak i tady tu nákladovou stránku věci? Řešíme to vlastně prostřednictvím těch týmových backlogů, protože vlastně každá ta věc těch technologických změn se promítne do týmového backlogu a tím, že vlastně každou změnu, ať už produktovou nebo technologickou, trackujeme jako storku v díře, tak jsme zpětně schopni vlastně dohledat a změřit, kolik nás to stálo. Jo, je to vlastně, všechno to podléhá estimacím, všechno to podléhá jako evidenci standardně, tohle to je jedno jako z pravidel, které máme centrálně dané, že prostě práci si prioritizujte, jak chcete, ale buďte transparentní. Každý tým nechť má prostě jasný backlog v díře, ať to má pořádek a ať je vidět, na čem pracoval. Jo, čili vlastně
Ona tam funguje samoregulace. Jo, my máme to implicitní pravidlo těch 80-20, takže na každém planningu, kde je i produkták, i lead inženýr, oni vlastně jako vidí, jestli jsou v těch 80% nebo v těch 80-20, nebo jestli jsou někde jinde. Takže dovedou si to jako zregulovat a případně, že to začne skřípat, je potřeba dělat třeba těch technologických změn víc, než je těch 20%, tak se to potom eskaluje dál, řeší se to s biznisem a může se klidně stát, že se třeba ta technologická změna dostane i do OKR, do Objective and Key Results, což je vlastně způsob stanovování cílů na kvartální bázi, který používají produktové týmy a biznisové týmy. Takže může se stát, že ta technologická změna se klidně dostane do kvartálních OKR, protože je tak veliká, že se nedá zvládnout na úrovni těch malých sprintových iterací. Super. Já už tady teďka žádný další otázky nemám. Jirka Trávníček píše, pěkně nachystaná přednáška, díky za nadhled do procesu velké firmy. Tak to má asi podobně jako já. Taky jsem nic takového zatím neměl možnost zažít. Tak to mě těší, děkuji. Takže v tuhle chvíli je to všechno. Já děkuji moc ještě jednou za přednášku.